něčem. Já vám řeknu, co se mi stalo. Vlastně naposledy, když jsme tady byli minulý týden, v sobotu, tak jsem se už necítila moc dobře a cítila jsem vyčerpanost velkou, že jsem vyčerpaná. A na druhý den vlastně bylo takové trošku nedorozumění, co se týká grupu našeho a mě tam něco zabolelo, já jsem se stáhla z toho grupu a říkám si, radši odejdu, než by prostě jsem měla cítit špatně nebo něco špatně někomu napsala, tak jsem odešla. Ale na další den, v pondělí ráno, tím, že jsem sama doma, že všichni děti chodí do školy a on do práce, tak mám takový klid, svůj čas a věnuju ho modlitbám a povídám si s Pánem a modlila jsem se, ale nebyla to nějak dlouhá modlitba, byla to tak pár slov, ale zvláštní slov, protože jsem je takhle se ještě nikdy nemodlila, bylo to divné. A pak jsem si povídala s Pánem a říkám mu, Pane můj, tak jsem si stěžovala, čím jsem si prošla za tu dobu a co mě trápí a všechno jsem mu říkala a říkám, Pane, skoro o všechny jsem přišla, já nemám nikoho, proč nemám nějakou sestru, takovou, která by mě chápala, kterou bych si mohla popovídat o trápení, o všem. A tak jsem si s ní povídala, vybrečela jsem se a bylo dobrý, ale cítila jsem se strašně slabá, taková vyčerpaná. A bylo asi nějak 6:30 nebo 7 hodin večer a zavolal někdo a byl to bratr Tomáš. A řekl, pojďte nám otevřít dveře dolů. Já jsem cítila něco, že ten den tak divně se, ale abych vám řekla pravdu, já jsem měla prostě takové cítění, že nevím proč, ale cítila jsem, že přijde Braňo. Ale ne, byl to bratr Tomáš. A když přišel dovnitř, tak první, co mi řekl, to bylo, když sestra, já jsem měl v autě, dal jsem si žvikačku a když jsem si dal žvikačku, tak se mi zjevila tvoje tvář, jak žvikáš s nervama. A já se dívám na něho a říkám, co? A tak si sedl, tak jsme si jenom povídali a bavili jsme se trošičku o Pánově, ale nic takového zvláštního. Ale já jsem byla v takovém očekávání, nevím proč, něco jsem čekala. Ale nic nebylo. A seděla asi 2 hodinky a pak se zvedl, že odejde a já jsem ho poprosila, jestli by se na mě mohl pomodlit ještě. A on se postavil a začal se modlit, ale když se začal modlit, tak on řekl všechno, co jsem se modlila já. Ale přesně, slovo od slova. Těch pár slov, kterých jsem se modlila, já řekl i Tomáš. A mě to vyrazilo dech, protože to byly slova, které já tak moc nepoužívám. Já jsem se modlila za obnovu mysli a takové věci. A to bylo asi poprvé, kdy jsem používala takové slova. A Tomáš to řekl přesně tak, jak jsem to řekla já. A mě to zasáhlo, zarazilo a já jsem se na něho podívala. Říkám, ty to nemohl nikdo slyšet. To jsem byla jenom já a Bůh, nikdo jiný. Tak mě to strašně zasáhlo a nejenom to, ale v tu chvilku jsem si mně přišlo také velké uvědomění, že tak, jak se píše v Božím slově, že opravdu Bůh prostě se stará o každou ovečku zvlášť, tak jsem to pocítila já. Dostala jsem radost velkou do sebe, strašně velkou a tak mi to pomohlo, takové uklidnění mi přišlo i na srdce a celkově, že jsem si říkala, wow, Bože, jak ty jsi dobrý, jak jsem to tady to dlouho necítila vlastně, že jakoby někomu na mě záleží. A říkala jsem si, Pane, já jsem tě prosila o sestru a ty jsi mi poslal bratra Tomáše. A zase jsem si ale uvědomila, že Bůh nedělá rozdíly mezi náma, že Bůh nás vidí jako Boží děti a ne jako muže nebo ženu, ale že jsme všichni Boží děti a je to prostě tak nádherné, když Pán s náma pracuje tak, že nám ukazuje jednomu na druhého, když někdo něco má, že s něčím prožívá. Nebyla jsem dole nebo něco, byla jsem vyčerpána. A přijel bratr Tomáš a prakticky jsem byla zase taková, že se cítí fit, prostě všechno bylo v pořádku a děkuju Bohu za to, že mě slyšel ten den a že dal na vědomí bratrovi Tomášovi a že přišel a stačila ta modlitba a já jsem věděla, že mě Bůh slyšel a to mě zahřálo na srdci a já děkuju Bohu za to.
Jen to jsem vám chtěla říct. Čas, bol to pekný čas, krásny, nádherný čas. Vážne tak, sestra Ženka povedala, ten čas, čo som šoferoval, a áno, je to pravda, som si dal žvačku, ne, a jak som, to žvíkal, ne, česky povedané, tak normálne jej tvár sa mi hovorím, co to je. Ale, pravdu povediac, ja už deň predtým som bol takýto trošku, tak v srdci mi to bolo tak, že jak som videl, že jak sa odhlasila, z toho Messengera, tak, vieš, a bolo mi to také, ťahalo mi to, rezalo mi to srdce a tak, a hovorím, ja potrebujem tiež tráviť trošku čas s pastorom, bol som u neho. A len takúto chvíľku, pastor tu je, môže aj povedať, že v takúto chvíľku hneď som povedal, že pastor, ja potrebujem na staniu poskut, že nastane. Hovorí, proč? A išiel som. Lebo hovorím, pastor, prosím ťa, daj mi to, vieš, lebo ako dobre, že mohol by som napísať, že Staňovi aj sestre Ružene, že ako sa máte. Mohol by som aj zavolať, alebo mohol by som aj povedať, že čo sa ti stalo, to a to. Ale viete, čo tam bolo? Hovorím, Newport a iba 10 minút do Cardiffu. A hovorím, celý čas to nechať tak, že a to rozpráva ku mne a tak. A hovorím, a potom pôjdem domov a potom jej napíšem. Hovorím, tak 10 minút nemôžem si dať cestu. A tak som povedal pastorovi, hovorím, pastor, ja vieš, a radšej ja idem tam a ja sa radšej spýtam. Hovorím, ne, pastor, keď ma vyhodí. A pastor mi hovorí, ne, Tomáš, neboj sa, nevyhodí ťa. A mne to jedno. Išiel som. A chcem toto povedať, že Pán ma povýšil takýmto časom, že ja sám som tam videl v seba takýto štart. Videl som takýto, nie že štart, ale videl som, že i keď pastor povedal, že 2 týždne nebude nič, ja som sa tam nevidel. V tomto, že nejak sa to zastavilo, alebo to... Možno taktiež, niekto taktiež je, jak ja, alebo sestra. Nevidel som sa tam nejak tak, že nejak som sa tam pozastavil, alebo to, Ale možno, že mnohí, že sa pozastavili, že tu nie sú. Môže byť. Ale viete, poviem vám pravdu, Biblia jasne opisuje, že človek má učiniť nejaké to pokánie. Biblia jasne aj opisuje o veciach, že keď prichádzame pred Kristom, tak máme mať bázeň voči nemu. Biblia taktiež opisuje, že máme byť pokorní a máme mať to v srdci, že vážne, že už není na tom kríži, že nezomrel, ale že vážne, že my sme Boží chrám a keďže vo nás to prebýva, a možno, že povieš si, a to máš jak, tak vieš, keď robíš niečo zlé, tak to, čo prebýva v tebe, ťa napomína a ti povie, prestaň, lebo to nemôžeš robiť. Vieš? A i keď to spravíme, že to zlé, tak potom ja verím tomu, že každý jeden v sebe, mne sa tak tiež tu viackrát stalo, každý jeden v sebe si povie, a teraz jak? Vieš? Keď človek to urobí toto zlé, čo je v Pánových očiach nedobré, tak automaticky, keď príde sobota, bohoslužba, automaticky nezdvihne ruku. Automaticky nepríde a nebude sa modliť, nebude tam ten oheň pravý, Kristov z neba. A viete čo? Prejdem do toho prvého levelu, ani potom človek ani nepríde ku tebe. Pokoj Boží, braček. Ani toto nespraví. Ani toto nespraví. Nespravíš to.
Ale keď budeš doma čistý pred Pánom, tak budeš aj pred bratom.